čeká na řece. Tak podívej, Charlotte, nesu všechny tvoje šaty. Položím tě tady na gauč. A tvoje boty a potřebuju znát tvůj názor na tyhle dva šátky. Tenhle. Ten? Dobře. Dnes bude naším hostem známá psycholožka, držitelka doktorátu z Oxfordu, ale všichni ji znáte jako autorku 3, brzy už 4 slavných bestsellerů o lásce a o vztazích. Prosím, přivítejte jedinečnou Charlotte Mayersovou. Zdravím. Děkuju. Moc ráda vás vidím. Nápodobně. Posaďte se, prosím. Děkuju. Páni. Tak, Charlotte, co vaše nová kniha? No, tato kniha je pro mě velmi osobní. Je o tom, jak jsme já a můj snoubenec Doug po obzvlášť těžkém období našli jeden druhého. Přečtete nám úryvek? Jistě. Tak jo, třeba... tenhle bude dobrý. Cítila jsem v kostech, že něco je jiné. Už jsem se nemohla skrývat před bodavou, neodbytnou pravdou, která se zoufale snaží vyrazit mé dveře. Doug a já jsme se přestali milovat. A nemyslím, že se to změní. Vaše síla vychází z celého trupu, nejen z paží. Takže teď se zapřete ramenem a rotujete úplně dozadu. Takhle. Musíte pádlovat na obě strany, jinak se budete točit v kruhu. Odložte telefon. Karen. Bezva, přesně takhle. Pane, vylovil byste mi můj mobil? Jo, Majku, máme ve vodě další mobil. Hej, Majku, už máme ve vodě i majitelku toho mobilu. Tak jako lodě k majáku. Našli jsme cestu jeden k druhému. Našli jsme lásku ještě pevnější, lepší a hlubší, než jsme si dokázali představit. A abyste zjistili, jak na to, kupte si knihu. Proslýchá se, že budete mít svou vlastní talk show. Je to pravda? Musíte mě sledovat. Nebo navštěvovat můj web. Charlotte Mayersová, děkujeme! Díky za návštěvu. Mua, moc mě těšilo. Výborně! Děkuju. Tak jo, hele, teď máme focení pro Chicago Daily. Připravili to pro nás tady v hale, ano? Ahoj, zdravím. Máme tady Charlotte Mayersovou, jsem Mallory, její asistentka. Já vím, omlouvám se, trochu nestíháme a... Skvělé. Všude tě sháním, potřebuju s tebou mluvit. Já vím, je to šílené. Promiň, pak zajdeme na oběd. Sednout, hned. Máme zpoždění. Ano, já vím, promiňte. Pojď sem taky. Ta kniha je konec konců o našem To vztahu. není dobrý nápad. Pojď, bude to fajn. Neposloucháš mě, chci s tebou mluvit. Dobře, tak o co jde? Já jenže... nejsem šťastný, Charlotte. Nejsi šťastný, jak to myslíš? Jde o práci nebo o cvičení? Nejde o mou práci, nejde o cvičení. Jde o nás. Já se chci rozejít. To jako vážně? Rozejít? Můžete to zastavit?
5 minut. Vážně s tím přicházíš v den, kdy mi vychází ta knížka? Knížka o našem vztahu, který jsme zachránili a zasnoubili se. Knížka, co mi zajistila TV show. Vím, že načasování není ideální. Ideální? Dagu, za měsíc je svatba. Proč mi to děláš? To ne, ty. Tohle je mnou. Jistě? Opravdu, Šar, jsi perfektní. Jsi brilantní. Jsi krásná. Mí rodiče tě milují. Skvěle. Mám být šťastný. Ale nejsem. Miloval jsem představu nás dvou víc než realitu nás dvou. Omlouvám se. Jsi pryč. Jdi. Řeknu matce, ať zruší všechny svatební plány. Mám stížnost. Co to tu provozujete za cirkus? Převrátil mou kánoji schválně. Přišla jsem o všechno. Madam, je to jen mobil, jste trochu otřesená. Jsem podchlazená. Teď je 24 stupňů, sundejte si vestu a sluníčko vás zahřeje. Nebudu za to platit. Vyhovují ty lodě vůbec předpisům? Na to vemte je, že ano. Omluvte můj přízvuk. Jsou úplně noví a špičkoví. Vy jste si dělala selfiečko na lodi. Tohle se nám tady stalo poprvé. Máme tu totiž selfiečka zakázaná. Vy teď zaplatíte vše, jinak na vás pošlu vymahače. A teď, když jste v klidu, dáte si s námi oběd na podnik. Pouze hotovost. Děkuji a hezký den. Ať vám chutná. Proč se lidi vždycky snaží vyhnout placení? Nerespektují náš čas, naši práci a ani tu přírodu. A nejsou tak špatní. U většiny lidí najdu 1, 2 dobré vlastnosti. Mimochodem, přišla ti další zpráva, píše ti Sára opět. Díky. Hodláš jí zavolat zpátky? Snaží se už týdny. Zrovna teď nic podobného nehledám. Kdy budeš něco podobného hledat? Majku, podáš mi kečup. Brácho, co se děje? Ahoj, Robe. Nevím, kde jsi, ale táta měl ošklivý pád. Přiletím co nejdřív. Nemůžu uvěřit. Já to znám, zlato. Vím, že jsi zničená. Co pak můžu dávat rady o lásce, když si neudržím chlapa? Jsi naštvaná i kvůli tomu zasnoubení? No jistě. Já teď bojuju, aby se mi nezhroutil celý život. Právě mi volali z televize. Doslechli se o tom rozchodu. Co říkali? Chtějí tu talk show odložit, ale jenom než se to přežene. Tohle je konec. Ne, to není konec, za pár měsíců uvidíme. Mou kariérou je konec, jsem out. Úplně. Hele, my to zvládneme, ano? Posunula jsem rozhovor z Chicago Daily na pondělí, takže máme pár dní, abychom vymysleli, jak teď dál. Ty se zkus trochu vyspat. Ráno máme tu vydavatelku. Dobře. Ty to překonáš. Zas budeš na vrcholu, jako vždy. Tati?
Tati! Ahoj. Tati, co se děje? Spadl jsem ze střechy. Ty okapy. Víš, že si na to můžeš někoho najmout, že? No, to můžu rovnou ty peníze spláchnout do záchodu. Ne, že bych to udělal. Ahoj. Operace dopadla dobře, Mám tam 10 šroubů. ale máme problém. Chci to slyšet. Táta nemá pojištění, protože před pár měsíci ztratil práci. Tati, proč to neřekl? Vždyť o nic nejde, stejně bych šel za chvíli do penze. O nic nejde. Tati, bez zdravotního pojištění si v háji. Propustili mě před pár měsíci, na tohle jsem nepomyslel. Z čeho tu operaci zaplatíme? O to se nestarej. Je to můj problém, ne tvůj. Opustil vás? To nevypadá dobře. Já vím. Kniha je o záchraně rozpadajícího se vztahu? Ano. To zasnoubení prodává. Jo. Teď už zasnoubená nejste. Ne. Tak to je průšvih. Tak co navrhujete? Teď je třeba minimalizovat ztráty, zrušit propagaci, stopnout marketing. Nebudeme dál krmit tuhle krávu. Tu knihu, ne vás. Chcete to vzdát jen tak? Chtěla bych ji dál propagovat. Zlato, ne. Ne. Víte, co udělejte? Držte se od knihy dál. Je to bomba. Bože, to je smůla. Možná bychom měli přemýšlet o nové knize. Využít tisk k tomu, aby to uveřejnil a odrazovat lidi od rozchodu. Už jsem začala pracovat na Už osnově. bychom to měli dát k ledu. Co chcete říct? Chci říct, možná víte, nechme teď vaše rady o vztazích spát. Jane, co tím myslíte? No, Charlotte, mám vás ráda, ale to je biznis. Nemůžete se tvářit, že jste expertkou na vztahy, když ty svoje nezvládáte. S Dougem jste vždycky byla na nejisté půdě, ale ani vaše historie randění není o moc lepší. Když jste mladá a single, tak fajn, to se dá i pochopit, ale když jste starší, je rozchod jen hřebíčkem do rakve. Tím říkáte, že mé knížky už nebudete vydávat? No, pokud mě neoslníte něčím novým a originálním, nejlépe něčím absolutně nesouvisejícím se vztahy, tak ne. Konečně usnul. Ošetřovatelka přijde za pár hodin, aby mu dala léky. Jo, dobře. Jsem rád, že jsi najal pomoc. Kéž bych mohl zůstat. No, musíš se teď vrátit. Chápu, skoro tě nevídáme. Jo. Máme ještě chvíli čas, dáme pivo? Můžeme ho využít líp. V téhle svěrací kazajce se těžko relaxuje. Nech si to sako na sobě, stačí ty tvoje boty. Jestli mi zas budeš nutit ty kožený šrouby, tak odcházím hned. Nebudu, nedělej scény, já mám v autě kartu. Bar je ve 3. patře, najdi stůl, ano? Jo. Prostě nemám chuť se bavit, Mallory. Tady nejde o zábavu. Hledáme cesty, jak tu situaci vyřešit. Jak z toho ven, aby ses mohla vrátit. Teď hlavně nevím, jak mám brát pozitivně to, že jsem dostala košem. Přijdeme na to. Musím si odskočit. Sežeň zatím stůl, je to ve 3. patře. Hej, počkejte! Děkuju. Za nic. Wow. Určitě to brzy spraví. Doufám. Mám mírnou klaustrofobii. Je tu horko. Kde jsou ty lidi? Je to snad hodina. Je to 30 vteřin. Hej, to bude dobrý. Jen dýchejte. Zavřete oči a počítejte. 1, 2, 3, 4, 5. Ne, mně to nefunguje. Pomoc! Pomozte nám někdo! Asi fakt potřebujete pomoc. Haló, recepce? Ano, právě jsme uvízli ve výtahu.
Nejede, ne. Můžete? Fajn. Moc díky. Mějte se. Díky. Už jedou. Děkuju. V pořádku. V krizové situaci je hlavní být v klidu. Často je na dosah řešení, pokud ovšem máte dostatečně chladnou hlavu. Příště to řeknu své nervové soustavě. Díky. Za málo. A vy jste nějaký záchranář? Průvodce divočinou. Učím dovednosti, jak přežít, chodím s turisty do divoké To přírody. je vtipné. Mohla bych se k vám přihlásit. No, není to sranda. Holka z města by si to asi neužila. Prosím? Nechci se vás dotknout, jen to není nic pro vás. Bezva. Tak se mějte. Tady jsi, už jsem se začínala bát. Potkala jsem strašného hulváta. Uvízla jsem ve výtahu s takovým... Prostě holka z města, typická, vysoký podpatky, slušný šaty. Promiň, ale nejsme všichni průvodci divočinou, nebo co to říkal. Tak pardon, že jsem měla emocionální reakci na situaci ohrožení, no ne? Ruplí nervy, jako opravdu ruplí. Snažila se otevřít dveře jen tak rukama. A ještě k tomu. Mě nazval holkou z města. Byl v tom takový despekt, jako bych nezvládla kempování, nebo co. To mě naštval. Asi se mi naštval, ale byl jsem upřímný. Už mám dost těch turistů, co přijedou a brečí, že tohle nečekali. Nejsou turisti tvůj biznis? Jsou. Potřebuju peníze, abych pomohl tátovi. Co pak je těžké rozdělat oheň, chytit rybu? Táta mě to učil, bylo mi 5. Holka z města a průvodce divočinou. To zní jako skvělý námět pro... Knihu. Ach, bože. Holka z města a přežití v divočině. To bude má kniha. Vlastně ano. Čas na průvodce divočinou. Ahoj, nepředstavila jsem se, jsem Charlotte. Rob. Ben. Mallory. Chtěla jsem vám ještě jednou poděkovat za pomoc tam v tom výtahu. Asi máte jen špatný den, proto jste mě urazil. Aby se vám ulevilo. To je poděkování? Vlastně jsem s vámi chtěla mluvit o báječné příležitosti. No, ale my jsme zrovna na odchodu. Vy mě asi nepoznáváte, jsem Charlotte Meyersová, autorka Trvalé lásky. Vyrůstat spolu, mám už vážně mnoho sledujících. A podcast. Promiňte. Ne? Netuším. No, teď píšu novou knihu. Průvodce městské holky přežitím v divočině, potřebuji učitele. Mohli byste to být vy, co vy na to? Vy píšete knihu o přežití v divočině? No ovšem. Ne, díky. Vážně už musíme jít, ale moc rádi jsme vás poznali. Buďte opatrná a dávejte pozor na výtahy. Je to hodně peněz. Kolik? 30 dní divočina někde v severní Minnesotě. 3 týdny se budu učit techniky přežití a poslední týden pojedu 30 mil na kánoji, chráněnou přírodní rezervací. Budu spát pod hvězdami a lovit si jídlo. Opravdu nic společného se vztahy? Vůbec. Už žádné vztahy, jen techniky pro přežití. Dobře. Vážně? Jo, je to nebezpečné nové zábava, já to beru. No rozhovor pro Chicago Daily máte zítra, že? Ano. Tak jo, využijte to k anonci knihy a opřete se do toho. Ta svobodná dívka ve městě, možná, že ten rozchod bude naše výhra. To je ta ženská, kterou budeš příští měsíc hlídat? Nechápu proč. Věř mi, netěším se na to. Potřebuju peníze pro tátu. Stejně mi to nedává smysl. Oho, líbí se ti. Absolutně ne, vůbec není můj typ. Necháš nějakou spisovatelku z města, aby o tobě psala knihu? Ne. Za žádných okolností mě nesmí jmenovat, popisovat mě, mluvit o mě. Bude se o mě zmiňovat výhradně jako o průvodci. A kdy sem dorazí?
Každou chvíli budete na ní hodní, že? Asi bude vyčnívat jak bolavý palec. Nedělejme to ještě těžší. Ovšem, že... Minnesota. Všichni jsme hodní. Ahoj! Páni! Vítejte. Děkuju. Kolik báglů sebou máte? Jste tu jenom na měsíc, ne? Buď vždy připravena, to říkal táta. Nevíš, co budeš potřebovat. Tady je nádherně. Těším se na trochu odpočinku. Odpočinku. Jistě. Tak, jsme tady. Je to osobité. Pokrývky navíc jsou ve skříni a v lednici jsou základní věci. Pokud chcete víc jídla, tak ve městě. Je to daleko? Asi 5 mil, plus minus. Já nemám auto. Ale nohy jo. Jo, nohy ano. Wi-Fi tu není a signál je při nejlepším nestabilní, ale kdykoliv můžete použít pevnou linku v hale. Tady není Wi-Fi? Je to problém? Ne, stejně jsem se chtěla odpojit. Jo. Perfektní. Zde je koupelna. Teplá voda stačí tak na 3 minuty denně, tak s tím počítejte. Není tu zrcadlo. A? Jen konstatuju. Tak jo, je čas jít spát. Začínáme brzy. Fajn, jsem ranní ptáček. V 5 hodin. Tak to znamená, že si přispím. Tak jo. Dobrou. Základní. Co se dá udělat z rajčat a cibule a okurek a masa? A co takhle? Co něco řeckého? Řecký salát s hovězím? To by bylo bezva, ale sýr feta je 5 mil daleko. Promiň, co se to... Já tě neslyším. Ztrácíš se mi. Služby jsou tu strašné. Jedu na svoje data a to bude spousta peněz. Pošleš mi Wi-Fi router? Jo, máš ho mít. A co srub? Je fajn. Je fakt hezký. A protože tady chvíli budu, přemýšlela jsem, že navštívím město a něco si sem koupím, abych mu dodala Charlotin šmrnc. To zní skvěle. Jo, bezvadně. A kam jdeš? Vypadáš nádherně. Je gala večer té dětské nadace, vzpomínáš? Jo, Sašino výroční gala, nechci to prošvihnout. Vlastně o moc nepřijdeš. Víš, jak to na těch akcích je. Koktejly, aukce, jídlo... Je to nuda. Jo, je to hrůza. No, radši končím, moc tě neslyším, tak dobrou noc. Užij si klidu a ticha, třeba uvidíš nějaké hvězdy. Možná ano. Hezký večer. Dobře. Tak. Portážování znamená dát si kánoi na hlavu a přenést ji mezi 2 vodními plochami. No, když kánoi zvedáte, no tak
Promiňte, já nemůžu. Co je to za outfit? Jako co? Co to máte za klobouk? Kdo jste, Indiana Jones? Co zas máte? A ty boty. Víte, že jdeme do vody, ne? Já vím, zaplatila jsem za extra voděodolnost. Můžeme pokračovat. Portážování jste říkal. Jo, tak. Když zvedáte tu kánoji nad hlavu, pamatujte si 3 pojmy. Kraj lodi, boky a jho. Jednou rukou chytnu kraj, otočím a chytnu druhý. Přitáhnu ke stehnu a použiju bok a pak ji zvednu nad hlavu. A už stojím pod jehem. Přesně tak. Jasný? Jasný. Okraj, boky, jiho. No, nejspíš nezvednete sama. Ukážeme si, jak se to dělá ve dvou. Tak, mám to? Jo, to je perfektní. Nečekaně. Děkuju. Máte sílu. Doufám. Cvičím 6 dní v týdnu. Tak jo. Jdeme na to? Jo, jdeme na to. Tudy? Jo. Jdeme na to! Jasně, jděte první. Rozumím. Pádluju na obě strany. Pokud... Chci udržet loď ve směru přímo, bez ztráty rychlosti, že? Takhle? Jo. Jak to víte? Trochu jsem studovala. Zapomeňte na to. Budu hádat, vzorná studentka. S vyznamenáním, ale to je jedno. Bod pro vás. Přicházím tomu na kloup. Nechci být hubatá nebo tak, ale portážování a pádlování to není zrovna o přežití v divočině. Je, když jste 100 mil od civilizace a nemáte žádný signál. Navíc začínáme se základy. Dostaneme se k dalším věcem. Pojďme. Tak jo, zabalíme to. Bylo toho dost, odpočiňte si. V hospodě jsme vám připravili večeři na uvítanou, abyste se seznámili. Cože? To je tak milé. Děkuji. Fajn. Jeďte první, pádlujte. A rozkaz. Vzorná studentka. Jeďte za mnou. Den první byl obrovským vítězstvím. Velmi úspěšně, přestože jsem z města, jsem dokázala... Ne. Právě díky tomu, že zvládnu mnohem víc, než on tuší. Jenom chviličku. Omlouvám se za zpoždění, zaspala jsem. To portážování. V pořádku. Vážně, i když už jsme po jídle. Promiňte. To je trapas. To vše kvůli mně. To je v pořádku, ahoj. Jsem Tina. S Mikem tenhle rezort a hospodu vlastníme a Rob. Já jsem Charlotte, ráda vás poznávám. Moc mě Ahoj. těší. To je báječný outfit. Udělala jsem vám talíř, nesnědl se vše. Děkuju. Nabídnu vám drink? Jo, Ano? Sklenku vína nebo... bílé, děkuju. Přinesu. Díky. Oblíbí si vás. Pomůže tomu, když se pokusíte trochu splynout. A to jak? No, možná míň make-upu pro začátek. To je tónovací krém. Možná bez podpatku. Je to speciální večer. Tady to je. Jsem tak hladová, děkuju. Ne, že bych poslouchala, ale zaslechla jsem váš rozhovor s Robem. Ve městě je několik slušných obchodů s oblečením. Kdybyste měla zájem o něco malinko pohodlnějšího, můžu vás tam vzít. To bych ráda. Nevadí ti to, Seržo? Vím, že máte pevný plán. Myslím, že pár hodin můžu oželet. Kupte si tam boty, jasný? Rozkaz. Je to takový pořád? Ano, pořád.
Není tu velký výběr, ale kvalita je skvělá. To je nádhera. Jenom $30 a místní výroba. Koukej na kvalitu té kůže, to je síla. To, že nestojí moc peněz, neznamená, že jsou laciné. To máš pravdu, vezmu jich víc. Nevím, na co potřebuješ víc než jednu, ale když chceš... Někomu je daruju. Aha. Mohla bych se tě zeptat, No, jen se zeptej. co je to s Robem? Co myslíš? No, tráví spoustu času o samotě. Jeho rodina je v Chicagu, že? Aha. Ty a Mike máte jeden druhého. Koho má on? Někoho tady mýval. Byli zasnoubeni. Taky provázela. Ale měla krizi identity. Zasnoubení zrušila a šla do New Yorku. Dělá finance, nebo co? Vážně? Jo, fakt se mu vyplatila. Od té doby už žádná. To jsem netušila. Jo, myslím, že o tom nerad mluví. Stydí se. Jo, tohle chápu. No, nechám tě vybrat. Tak já. Dobře. Líbí se mi, vezmu si ty 3. 1, 2, 3. Ty ses prostě rozhodla celý tohle město vykoupit, Ten že jo? srub potřebuje vylepšit. Aha. Na vaření? To je difuzér na vonné oleje. Aha. Tak jo, jedem. Ahoj! Ahoj. Pojď dál. Díky. Páni, tady to prokouklo. Jo, já jsem to tu trochu přestavěla, nevadí? Vidím. Je to hezký. Děkuju. Můžu ti nabídnout sendvič nebo tak? Ne, už jsem jedl, děkuju. Připravená na lekci? Samozřejmě. Co je v plánu? Naposledy jsem rybařila v 10. To bylo moje. Proč mě to překvapuje? Ale já nejsem z Chicaga, víš? Jsem z Idaho, z velmi zálesácké rodiny. Ty jsi z Idaho? Jo? Jak jsi skončila v Chicagu? Po vysoké škole měla jsem možnost učit psychologii na severozápadní, napsala jsem první knížku a dál je to historie. Já bych nemohl žít v Chicagu. Všechen smog a doprava a budovy a plno lidí. Já bych nemohla žít tady. Nic ve zlém, je tady nádherně, jenom... Je to samota. Skoro nikdo tady není. Jedna restaurace a nemáte tu ani kino. Hej, aspoň je klid. Slyším vlastní myšlenky. Takže je to jako meditace, ano? Co? Meditace. Moment. Zavřete oči. Představte si, že se pomalu vznášíte nad tichou, poklidnou krajinou. A k čemu potřebuješ apku, když máš realitu přímo tady? Je to relaxace, to máš pravdu. Prosím, řekni, že spůjčila všechny kány. Aha, o čem mluvíš? Neposlala si na údržbu, nebo jsou uskladněny jinde? Ne, proč? Nemáš je v kuchyni? Tak kde jsou, Majku? Ty jsi z Chicaga, že? Jo, to jsem. Tak jak jsi skončil tady? Táta jsem vzal Bena a mě na výlet, když mi bylo 13. Bylo to hned po smrti mámy. Dá se říct, že to byla přelomová cesta pro kluka, jako jsem byl já. Nedokázal jsem pak myslet na nic jiného. Když mi bylo 18, přestěhoval jsem se a jsem tady. To s mámou mě mrzí. To je dobrý. Díky. Z venkovské holky je městská a z kluka z města venkovan. To je dvojka, ty a já. To máš pravdu. Myslím, že
že něco mám. Navíjej. Něco mi zabralo. Drž ji! Podeberu ji! Chytí! Podívej! Udělám foto, podrž ji. Páni! Je hrozně těžká. Sýr! Jedna ryba. Děkuju. Ty jsi ulovila krásku, Charlotte. Dost pro 10 lidí. Děkuju za přípravu. A s radostí. Hej, Majku, mohla bych dostat pivo? Majku, v pohodě? Jo, v pohodě. Promiň, to ty kánoe. Proč kánoe? Někdo se vloupal do kůlny a vzal všechny kánoe. Ta nejlepší značka. Co? Kdo to byl? Banda zlodějů. Proplatí vám je pojišťovna? Ještě jsme ani nestihli aktualizovat smlouvu, takže to zaplatíme z vlastní kapsy. Penězi, co nemáme. Já seženu ty peníze. Tohle mi jde. Ale ne, nech to tak, my něco vymyslíme. Opravdu. Kánoe jsou nutné pro váš biznis, ne? Jakou jinou možnost máte? No, upřímně žádnou jinou možnost nemáme. Já vám pomůžu. Půjdu na GoFundMe a pošlu to přátelům. Milují utrácení. Vážně? Dáš to tam? Jo, dám to tam. Díky, Charlotte. Ty jsi nejhodnější. To by udělal každý, fakt. A poslat. Ahoj, Mal. Máš se? Mám špatné zprávy. Nevím, jestli ti to mám říct. Co pak? No, tak. Je mu něco? Ne, je v pořádku, jen má přítelkyni. Co? Jo, přivedli ji na tu Sašinu akci. Byli spolu poprvé. Údajně spolu chodí už několik týdnů. Vždyť rozešli jsme se před 3 týdny. Ani nevím, jestli je svatba definitivně zrušená. Je mi líto, Charlotte. Kdo je to? Já ji znám. Kolik jí je? Jako tobě. -10 let. A je pěkná? Pokud se ti líbí tradiční symetrické typy, tak jo. To je strašný. On ji představí na akci mé kamarádky? Co si myslel? Já vím, on nemyslí. Ne, rozhodně nemyslí na mě. Mrzí mě to, Charlotte. Kéž bych mohla být s tebou. Budeš v pohodě? Ano, budu. Prostě smutek odeženu. Mám tě ráda. Vyspí se, ano? Já taky, zlato. Můžu malou otázku? Jsi v pořádku? Ne, nic není v pořádku. Jsem nešťastná. A proč? To nechceš slyšet. Co když jo? Můj bývalý snoubenec. Co jsi ho nechala? Jak tohle víš? Třeba jsem četl noviny. Jo, takhle. Už má novou přítelkyni. Oh. A on ji představil na akci mé nejlepší kamarádky. Aha. No, stejně si s ním nechtěla zůstat, ne? Ne.
Ne, máš pravdu. Jenom kdyby mě tak nezraňoval. Jo, to znám. Jo, vím, že jo. Mrzí mě to. Mám něco udělat? Chceš, abych ho třeba zmlátil? Udělám to, jestli chceš. Vymlátím z něj duši. Ne, to je dobrý. Vyslechl jsi mě. Jo, jasně. Od toho jsou přátelé. Ano. Ale je tu ještě něco. A co? Má vydavatelka chce, abych přijela do Chicaga. Jen na víkend chce řešit tu knihu. Nechtěla jsem, ale trvá na tom. Děje se něco? A ne, moc se jí to líbí, jen chce probrat marketing. No, skvělé. Jo. Nechceš jet se mnou? Do Chicaga? Jo, mohl bys navštívit tátu a vezmeme Majka s Tinou sebou. Pobavíme se, najíme se. Chci vám poděkovat za to, že se o mě tak staráte a že je mi s vámi dobře. Není opuštění divočiny proti pravidlům projektu? Tak to neřekneme. Já nežaluju. Jo, máš pravdu. Mike s Tinou potřebují pauzu a já bych měl zkontrolovat tátu. Tak dohodnuto? Přes víkend zavřeno, vrátíme se v pondělí. Páni, tady bydlíš? Je to jako muzeum. Kde máš věci? Tohle je minimalismus, má to vypadat prázdně. Co kdybyste si odnesli věci nahoru do ložnice pro hosty? Připravila jsem vám nabitý den plný odpočinku. A udělala rezervaci v mém oblíbeném podniku The French. To zní nobl, ale nemám tu nobl šaty. Vlastně ani žádný nevlastním. Já taky nemám správnej ohož. Tohle neřešte, počítala jsem s tím. I've been, and I know what I got. I'm just trying to find a place where the wind is high. But I know where I've been, and I know what I got. I'm just trying to find a place where the wind is high. It's kinda cold when the night falls still, but when the sun starts to shine, you find the way you feel change, something different. Straight maxing on the wild west coast, the peaks are so relaxing. And I ain't casting off a new line, maybe as far as I go, but I flow until I do shine. So we bring back the love, let the summer rain fall, let the heat rise above. But I know where I've been, and I know what I got. I'm just trying to find a place where the rain is high. But I know where I've been, and I know what I got. I'm just trying to find a place where the rain is high. So when the sun rises and the night falls, I believe many fly with fuel calls. When the sun rises and the night falls, I believe many fly with fuel calls. When the sun rises and the night falls, I believe many fly with fuel calls. I wanna do it all before I hit the wall, and only God knows when the summer rain falls. So when the sun rises and the night falls, I believe many fly with fuel calls. So when the sun rises and the night falls, I believe many fly with fuel calls. So when the sun Charlotte, to je teda den, děkuju. A ta masáž, ta mě uklidnila víc než půlnoční pádlování po Mississippi. Fakt mě to krásně uvolnilo. No, všichni jste si to zasloužili. Díky, Charlotte, jsi moc milá. A teď musím na schůzku s vydavatelkou. Vystačíte si na chvíli sami? Jo, stavím se za tátou. Já skočím do bazénu. Nemůžu uvěřit, že tu je. A já si dám šlofíka. A pak si vyzkouším tyhle růžový šaty. Jasně, všechno si to vyfoť. Fajn, sejdeme se tady v 7 večer. Ahoj. Skvělé. Myslím, že teď máme v rukou hit. Vážně? Tak to je skvělá zpráva. Jo, já mám tu pár fotek. Myslím, že by bylo dobré je zařadit. Těch dnešních si nevšímejte. Kdo je to? Dám like. To je Rob, průvodce. Moc toho tu o něm není, má svůj příběh? On je velmi uzavřený. Nedávno si prožil rozchod. Vlastně byl zasnoubený.
Vážně? Jo, ona to zrušila. Ku podivu teď dělá finanční makléřku v New Yorku. Jak jsem řekla, je velmi uzavřený a nechce v té knize být. Jasně, dobře. Tak mi ty fotky pošlete, ano? Chci je pro marketing. Jistě. A souhlasíte, aby si váš agent kousek přečetl a zmínil to v televizi? Absolutně. Nevěřím, že jsi tohle nechal udělat na hlavě. Prokoukl si. Zamiloval ses. Ne, to ne. Ne. Nelži mi, synu. Já ti nelžu, my jsme jen přátelé. Víc. Přátelé? Jo. Jdi do toho. Pomůžeš mi? Jsem s ním. Jen záříš. Tak do toho jdi. Nemůžeš být sám na věky. Otevři se, nebuď paličák. Hele, mám oblek, to zatím stačí, ne? Oblek? A proč ho máš? No, večer jdeme do The French, nebo jak? The French? Lidi, vy jste fenomenální. Jsi naše stylistka. Ty taky. Připadám si trochu nahá, ale když jsme v Chicagu, Vypadáš že? úžasně. Tak, jdeme? Ano. Jen ti to spravím. A je to. Díky. Oh, tak prosím. Děkuji. Tak já si dám steak, děkuju. Já teď nejspíš půjdu s Mikem před restauraci udělat pár fotek. Květiny jsou nádherné. Vždyť máme kytky doma. Takovéhle ne. Chvilku. Pospěšte si. Jasně, tak pojď zlato. A zůstali dva. V skutku zůstali. Co táta? No je tvrdohlavý jako vždy, ale je na tom líp. Tak fajn. Jo. Co ta schůzka? Byla skvělá. Nevím, ale nejspíš z toho chtějí udělat i televizní seriál. Charlotte? Ahoj. Nečekal jsem tě tady. Myslel jsem, že jsi v pustině. Dagu, to je překvapení. Ahoj, jsem Lara. Miluju vaše knihy. Už od malička, když jsem jednu objevila v mámině nočním stolku. Díky. A vy jste? Jsem Rob. Přítel. Já nevěděl, že máš přítele. To mám. Jeho. Co děláte? No, já jsem... princ. Pardon, kdo? Princ. Jo, až z Norska. Ano. Páni. No super. Že ano. Jo. Jo, já jsem vás moc ráda viděla, Dagu. Laro? Omluvte nás, prosím, musíme jít ven za jeho sestrou. Královnou. Neměli bychom se zpozdit Stálo by nás raději. to hlavu. Ovšem, nebudeme vás... Hej, víš co? Vážně tě rád vidím. Já vás, Daggy. Hej, Doug. Jistě. Tak Jo. ráda jsem vás poznala. Setkáme se někdy? Jistě, Laro. Pojď. Díky. Pane bože. Princ, viděl jsi ho, jak se tvářil? Nebylo to moc? Spanikařil jsem. Tak jo. Ne, bylo to skvělé. Dobře. Děkuju. Není zač. Tuhle tvou rošťáckou stránku ještě neznám. Je moc fajn. Já jsem loajální k svým lidem. Já jsem tvůj lid? Víš, co myslím. Zdá se, že se taky dobře baví. Jo. Od chvíle, co jsme tady, do mě ty na nery s randěním. Slyšela jsem o tvém zasnoubení. Promiň. Nevadí, to nic. Není to jen tak, je to hrůza. Já to vím. Upřímně, neřekla jsem úplně celou pravdu o tom zrušení zasnoubení. Co myslíš? Pravda je,
Doug opustil mě. Dotklo se mě to. A tak jsem prostě předstírala, že to bylo naopak. Chápu. Je to ponižující. Zvlášť, když jsi známá osoba. A to mám být na vztahy odbornice. Je dobře, že nejsi dokonalá. Jsi člověk, ne robot. Já vím. Chceš říct tajemství? Jaké? Tak nějak tě to zlidšťuje. Vážně? Jo, někdy z tebe jde trochu strach. To z tebe taky. Co? No víš, ty nemá pravdu, měl by se vzpamatovat a začít zase randit. Netrávit už každý večer sám. Vzpamatovat se a začít randit, jo? Jo. Jo? Bojíš se? Nalívají šampaňské. Fajn. Jo. Tak jdeme, ať to Pojďte. neprošvihneme. Tak jdeme. Jo. Má paní? Děkuju. Můj pane. Jsem ti tak vděčná, že jsi nás pozvala sem do města. Nepamatuju, kdy jsme se tak dobře bavili. Jsem moc ráda, že jste přijeli. Bylo hezké trochu vám ukázat můj svět. Když jste mě vzali do toho svého. Tak jo. Hned přijdu. Měl bych teď jít za tátou. Letíme v poledne, že? Ano, Takže v 10? jasně. A ještě jednou děkuju, že jsi zahrál mého přítele. Bylo to milé. S radostí. Není zač. Tak jo, Dobrou. dobrou. Ahoj, máte hlad? Celkem jo. Omlouvám se, měla jsem nakoupit. Nejsem zvyklá mít hosty na noc. To je v pohodě. Uděláme si průzkum čtvrtin. Jo, můžem dát branč. Jen vteřinu. Ahoj, Mal, co je? Mám vzrušující zprávu. Jakou? Tvá vydavatelka dala pár stránek šéfovi televize. Byl nadšený. Jako vážně? Ano, má zájem o televizní show. Ne, show pokračuje? Ano, ale s jiným nádechem. Každopádně v 10 máme schůzku ve French, stíháš to? Jo, bude to trochu naknap, ale to zvládnu. Tak jo, fajn. Děkuju. Novinky? Snad to vyjde. Musím letět na schůzku, obejdete se beze mě? Padej, Ovšem. zvládneme to. Dobře, takže se sejdeme až na tom letišti. Klíče, přijeďte tam. Dobře. Zlom vás. Kniha je skvělá. Garantuju, že bude mít úspěch. Určitě přebije pachuť z té poslední. No, díky. Co televize? Ano, přemýšlela jsem o spojení té knihy a show, kde vezmu lidi do divočiny a učím je techniky, jak přežít a... Počkejte, vaše vydavatelka mi ukázala nějaké fotky těch buranů ve flanelu a obleku a potom té tlusté ženské v šatech. Bude to opravdová show. A mluvíte o Tyně? Vy budete jezdit do venkovských oblastí, najdete marná individua, která ani netuší, jakým způsobem se obléknout, jak jíst na společenském večírku, bez kultury, úrovně a tak dál. Vy je upravíte, naučíte je způsobům a voilà, proměníte je v úlovky. Já nevím, to je dost kruté. Vaše vydavatelka se zmínila o tom Robovi, tak se jmenuje, ne? Snowbanka ho nechala a je v bance v New Yorku. On je váš první experiment. Snad kdyby věděli, jak se chovat, nedostane kopačky, že? Takhle to nebylo. Smlouvu vám pošlu, myslím, že se vám bude líbit. Musím se teď vrátit do LA. Těším se na spolupráci, Charlotte. Já... Charlotte? Ahoj! Sašo!
Tak ráda tě vidím. Gratuluju k té benefici, určitě si vybrala spoustu peněz. Většina padla na catering, ale charitě pošlu slušnou sumu. Hej, máš ten můj e-mail ohledně GoFundMe pro mé přátele z Minnesoty? Vykradli je a oni teď Pošli nemůžou... ho mé asistence, já už e-maily vůbec nekontroluju. A chceš o tom slyšet trochu víc? Když je to důležité pro tebe, je to důležité pro mě. Přispěju i přes svou nadaci. Daňovou pomoc. Jasně. Ještě něco. Mám pro tebe takovou maličkost. Dárky miluju. Hezká, že? Je z malého obchůdku v Minnesotě. Jak milé, krásná. Počkat. To je vtip, že? Ty jsi vtipná, Charlotte. Tohle je for. Ne, to není vtip. Vrať se brzo. Chybí mi ten tvůj humor. Pa. Pa. Ten vzduch je tu tak svěží, teď teprve to vnímám. Ve městě to bylo bezva, ale fajn, že jsem zpět. Halo, všichni, chvilku, prosím. Co se děje? Chci udělat prohlášení. Díky velkorysosti vás všech, co jste tady, a některých, co tu nejsou, vám chci oznámit, že už se podařilo vybrat $30,000 určených na nové kánoe. Co? Co? Ty zase žertuješ? A do dnešního dne přitekly další. Tak dáme zbytek na charitu. Díky, Charlotte. Vůbec nevím, jak se ti odvděčíme. To vůbec neřeš. Udělali jste víc, než myslíte. Od toho jsou přátelé. Od toho jsou přátelé. Asi jsem ti ještě dost nepoděkovala za to, co děláš. Tehdy se mi ta dohoda jevila spíš jako obchod. Ty mi nemusíš děkovat. Ta knížka zaplatí tátovu operaci, já bych měl děkovat. Ale stejně, odvádí tě to od práce průvodce. Věř mi, že jsem šťastný, že mám pauzu. Nebaví tě to? Občas. Ale upřímně, máme tu dost blbců. Nerespektují přírodu, nerespektují zvířata a vůbec nerespektují nás. Někdy si připadám jak nějaká chůva pro boháče. Promiň. V pořádku. Nemyslím tebe. Já vím, že ne. Opravdu, učení jeden na jednoho je super. Jsi tak soustředěná a bereš to vážně. Často máme skupiny, berou to jako vtip nebo příležitost pro Instagram. Mohli byste změnit obchodní model. Jenom učitel, žák, nebo učit jen ty, kteří takové věci berou opravdu vážně. Problém je, že skupiny jsou peníze. My tu žijeme prostě, ale jíst musíme. Jo, jasně, chápu to. Ale já na něco přijdu. Teď se musím věnovat tobě. Do naší exkurze zbývá jen pár dní. Týden v divočině. Zvládnu to? Budeš v pohodě. A ty s Mikem nás budou jistit, kdyby něco, tak... Co ještě musím umět? Rozdělám oheň. Vezmu klacík, postavím ho na suché dřevo, asi takhle, a kvedláš. Jo, teď já. To je ono. To bolí. Já vím. Moje ruce. Tady je... Podívej. Jistý. Tak jo. A je to... Už hoří. Tvůj první oheň. Teď. Au! Tohle je nefér. Ale no tak. No tak. Jsi připraven? Jsi připraven? Jo! To neplatí, jsi diskvalifikovaná. Jsem šampion! Není dovoleno strkat do soupeře. Vytáhni ho.
Pojď si zatančit. Já nevím, asi Mike potřebuje pomoc za barem. V pohodě. Výmluva. Tak pojď. Jo. Ty stařečku. Předveď se, tanečníku. Jo? Dobrý? To... Oh, Nemusíme tuhle. ne, pojď, můžeme. Koukni se na ty dva. Nemůžu uvěřit, že už to končí. Jo. Určitě už se těšíš domů. Jo. Nejspíš se i těším. Budeš tu chybět. To vy mě taky. A to krásné místo. Vím, že ty na tě má ráda. Ona si tvou přítomnost fakt užívá. Taky ji mám ráda. Yeah, I won't ever know, and I won't ever win. The streets are dirty summer, then I fall down again. No, Jo. asi bych už Já měl. taky. Tak jo. Dino? Co je? Co to děláš? Co bych? Máš ji rád. Koho? A možná ji miluješ. Hej, musíš tak nahlas. Co s tím hodláš dělat? Je to komplikovaný. Ona žije v Chicagu pro pána krále. Takhle šťastnýho jsem tě už dlouho neviděla. A Charlotte je fajn holka. Já to vím. Co to mění na faktech? Ty jen hledáš výmluvy pořád a pořád dokola. Jo, bolelo to. Jo, je to těžký. Ale vážně necháš jít tuhle skvělou holku, protože tvoje srdce zatvrděla ženská, která si tě hlavně vůbec nezasloužila. Za týden odjíždí. A protože na tu cestu jedeme s vámi, být s ní o samotě můžeš už jen zítra. Tak? Co uděláš? Ach, bože. Ahoj. Ahoj. Už jsi vzhůru? Jen si užívám ten výhled. Chtěla jsem trochu pracovat, ale nemůžu se vynadívat na tu krásu. Ty se máš, že do ní vstáváš každý den. Jo, a ne ze všední nikdy. Já myslela, že dnes se uvidíme až později. No, to jo. Vlastně jsem jen přišel zjistit, co děláš dnes večer. To, co každý jiný, půjdu k napajedlu. Co kdyby byl dnešní večer jinak? Jo, co myslíš? No, překvapení. U jezera. V místě výsadku. Při západu. Co budeme dělat? To je přece to překvapení. Tak jo, tak jo.
Takže u jezera. Jo, jasně. Asi tě teď nechám pracovat. Ano, budu psát. Jo. Tak jo, tak zatím. Co to je? No, můžeme se teď projet. Jen ty a já? Nevadí to? Ne, je to hezké. Dobře. Tak račte. Díky. Páni. Děkuju. Dobrý? Tak. Můžu? Jo. Jaká je to příležitost? No, tohle je na chvíli náš poslední večer v civilizaci, tak jsem ho chtěl ozvláštnit. To je milé. Děkuju. Jistě. Jsi v pořádku? Jo, jsem v pohodě. Tak jo. Jo. Dobře. Je pravda... Ano. No, chtěl jsem jen říct, že... Že co? Mám tě rád. Už dost dlouho. Vím, že jsem tě neodhadl, omlouvám se. Myslel jsem, že jsi upjatá, samolibá, materialistická, Dobře, bohatá. já tě chápu, Robe. Jo. Ale... ukázalo se, že jsi milá, ohleduplná, nejlepší žena, jakou jsem poznal. Vím, že žiješ v Chicagu a já žiju tady. Nemůžu tě nechat odjet a neříct ti, co cítím, protože když to neřeknu, budu toho litovat do konce života. Je to špatně? Řekl jsem toho moc, že? Ne, Omlouvám ne, se, jestli hej, necítíš. hej. Taky tě mám ráda. Well, I've been walking on a crooked line, stumbling through space and time, my love. It's you I've been thinking of. And I know my promises are hit and miss, and a broken word can't be fixed, my love. It's you I've been thinking of. You've got me falling like the Byl to krásný piknik. Děkuju. No, pomohla mi Tina. Tina je kamarádka. To já vím. Asi bych měla jít. Jo. Ahoj. Zítra. Brzy ráno. Brzy ráno. Dobrou. I've been thinking of. I've seen the 7 wonders of the world, and none of them compare to her, my love. Isn't that enough? You got me falling like the evening sun, and when I'm left to burn out like the stars and broken ones, my love. It's you I'll be thinking of.
smlouva. Průvodce městských holek. Týna. Epizoda 2. S nadváhou a maskulinní. Pilot Rob. Epizoda 1. Nevzdělaný dřevorubec. Charlotte, vím, co se chystáš říct. Z televize přišel návrh smlouvy. Co to je? Je to strašné. Já vím, taky mi ten mail přišel. Je to nechutné. Kde vůbec ty informace vzali? Řekla jsem Jane, aby poslala synopsi celé knihy. Asi upravila tvoje poznámky. Tohle je hrozně urážlivé. Nikdy bych tohle neřekla. Mal ti lidi jsou přátelé a Rob je můj kamarád. Já tu show dělat nebudu. Ne, ovšem, že ne. Já to zruším, řeknu, že odmítáš. Preferuji tvoji verzi. Díky, Mal. Za málo. Vyspi se a nedělej si s tím starosti. Jasný, ráno tě čeká cesta. Musíš spát. Tak jo. Těším se, až tě uvidím. Musím ti toho tolik říct. Já taky. Dobrou. Co má tohle znamenat? Co tu tak nádherně voní? Dobré ráno. Co? Podívejme, kdo se rozhodl začít vařit. No, dnes ráno jsem vstala, abych dělala na knize a dostala jsem hlad, tak jsem si řekla, že vám něco připravím. Zapomněla jsem, že mě vaření baví. No ale jeste, já se jdu zbalit. Díky. Já jsem hladová. Neříkej. Co to je? To jsem já? To je určitě do té knihy, to je vzrušující. Tlustá a maskulinní. Co? Co je to? Odpadlík z Vysoké nemůže si dovolit kánoe pro svůj biznis? Nechápu, myslel jsem, že nám chce pomoct. Co to máte? To je smlouva na tu její televizní show. Pilotní epizoda je o tobě. Cože? Nevzdělaný dřevorubec? To je snad vtip. Snoubenka ho opustila, protože nebyl dost úspěšný. To si o nás opravdu myslí? Zdá se, že nás celou dobu využívá pro tu show. Musím jít. Ty no, počkej. Přátelé, jdeme. Kdo je připraven na přežití? Kde je Mike s Tinou? Co je? Proboha, to není, jak to vypadá. Já jsem ti naletěl. Robe, ne, ty to nechápeš, tak to není. Využívala si nás celou dobu, že jo? To není pravda. Robe, nech mě to prosím vysvětlit. Myslel jsem to s tebou vážně. No to, já taky. Byl jsem jen projekt, tak to přiznej. Jen komodita na prodej, jako všechno u tebe. Tak to máš, ne? Všechno je na prodej, na jedno použití. Já jsem to nenapsala, Robe. Nejsi pro mě projekt. Nakonec si jen slávychtivá, snobská perfekcionistka a nic víc. Páni, ty jsi fakt hrozný posluchač. Co? A víš co? Umím aspoň říct druhému pravdu, na rozdíl od tebe, který nedokáže říct, že mě má rád, aniž skolabuje. Buď bez obav, protože teď už tě rád nemám. Fajn, já tebe taky ne. Bezva, Mimochodem, pokud to není jasný, cestu ruším. Nech si peníze. Vyřeším to jinak. Robe, nechoď, to je omyl. Majku, já jsem nic z toho nenapsala. Odmítla jsem to, prosím, věř mi. Viděl jsi Tinu? Asi s tebou nechce mluvit. Prosím, já to vysvětlím. Má teď moc práce, Charlotte. Mám práci. Jsem tlustá a mužatká. Asi bys měla jít. Robe? Robe? Prosím, otevři dveře. Já vysvětlím ti to, jenom mě pustit dovnitř, ano.
Omlouvám se ti za to, co jsem předtím řekla. Přehnala jsem to. Byla jsem frustrovaná, protože jsem chtěla vysvětlit, že ty věci napsala televize, ne já. A já jsem odmítla tu show. Něco takového bych o vás nikdy neřekla. Jenom, kdybys mě pustil dovnitř, všechno ti vysvětlím a ty to pochopíš. To je dobrý, Charlotte. Odpouštím ti. Tak proč mi neotevřeš? Teď by se směla vrátit domů, Charlotte. Ty a já žijeme v jiných světech. Stejně by to nemohlo fungovat. Jsi milá, Charlotte, ale měla by ses vrátit do Chicaga. Ke svýmu životu. Já mám teď něco na práci. Tak ahoj. S Bohem, Charlotte. Já chápu, že tě to bolí, Sharian. Vážně nerozumím, proč se zbavuješ všech svých věcí. No, hlavně nevím, na co jsem všechno tu veteš měla. Na co potřebuju 14 šátků, to je hrůza. Určitě to chceš udělat, vždyť byly drahé. Nech si je. Co je s tebou? Ty jsi šťastná. Ne, nejsem. Ne. Vypadáš jako v 7. nebi, jako bys potkala životní lásku. Ty jsi potkala lásku svého života. Možná. Mal, to je skvělé, řekni mi víc. Ne, víš, nemusíme o tom Ale mluvit. já chci. Neskrývej svoje štěstí jen proto, že já jsem sama. Já jen... Je to Ben. Robův bratr. Aha. No, našel mě na Facebooku po tom večeru ve Fidli. Tak promiň. Ne, to je skvělé. Ben je skvělý. Jsem ráda za tebe. Vážně? Jo, vážně. Zasloužíš si to. Chceš tohle? Možná. Neumím ochočit divoká zvířata, ale viděli jsme losa a orla bělohlavého. Víte co? Měl byste vyzkoušet jednu z našich týdenních výprav. Nezaručím, že uvidíte medvěda, ale stává se to. Víte co? Vy medvěda neuvidíte. Nejspíš byste umřel strachy. A víte co ještě? Jsou mi fuk vaše prachy. Jsou mi fuk prachy vás všech. Já končím. Rob Wilson, přátelé. Jen si nacvičuje svůj výstup na později. Jo, není zábavný? A ano, zaplaťte. Jak vám pomůžu? Já to nechápu. Proč byste měla do televize posílat tak šílenou synopsi? Vždyť o tomhle ta kniha není. Že není? Promiňte, Charlotte, ale vaše reakce mě vážně překvapuje. Tohle jsem z toho vyčetla. Nikdy jsem nejmenovala, nezesměšnila jsem je. Ne, ta slova jste nepoužila, ale zcela zjevně máte pocit, že váš způsob života je správný a jejich šílený. Ti lidé mě naučili ty nejúžasnější věci. Jak se dá žít prostě, jak připravit rybu, co ulovím. Naučili mě, jak nebýt povrchní, jak se vykašlat na touhu, být obdivována. Jak přežít s úplným minimem a milovat hluboce a bezpodmínečně. Tak o tom musíte napsat. I've been looking for someone. You see, I've mused on more than one. I tried to think of other things, I'm failing. Something different about this face. I keep it with me in other places. I think of funny things to say when I see her. Oh, she's so fine, I can't talk about it. My heart, it leaps and beats. I hope she beats for me. She's been acting differently, like she's nervous of when to speak.
souls are little dancing fools in the rain. Oh, she's so fine, I can't talk about it. My heart leaps and beats, I hope she bleeds for me. Je skvělá. Fakt? Fakt. A víš, že přede mnou nemusíš být dokonalá, že? Jo, já vím. Pojď sem. Děkuju. Miluju tě i všechny tvoje nezdary. Všechny? Každý jeden z nich. Tolik jich snad nebylo. Ty máš na mysli něco konkrétního? Páni, zvládla jsi to. Četl jsi to? Jen zběžně. Ozveš se jí? Víš, co si myslím? Co pak? Já vím, že tě miluje. A taky vím, že ty ji taky. Ano, Jo. A myslím, že bys měl jet a přivést ji domů. a já myslím, že máš asi pravdu. Asi jedu do Chicaga. Tak už jeď, tygře. Teď si na Roba naštvaná, Charlotte, ale je to tak nejlepší. Proč si to myslíš? Rob je kluk, s kterým randíš na vysoké. Všechno je zábava, legrace a ty hledáš sexy kluka. Ale není to muž, kterého si vezmeš. Proč ne? Prostě kolik dneska bere takový instruktor kánoe? $7 na hodinu? Prosím, tohohle chlapa si vážně nechceš vzít. A víš co? Tenhle ten chlap má větší úroveň, než máš ty. Co, prosím? Slyšela jsi. Byla bych šťastná, kdybych si vzala muže jako on, ale to ty nechápeš, protože jsi snob. Hej! Co tady ještě dělám? Najdu Roba. Takže vypadá to, že zbylo jedno volné místo v nejbližším letu do Chicaga. Bude to dost peněz, je to na poslední chvíli. Zamluv to. Vrátím ti to, jo? A je to. Tak jo. Díky, Tino. Jsem tvým dlužníkem. Ráda pomůžu. A co přání? Hodně štěstí. Jo. Mohla bys mě prosím svést? No jo, jasně. Pojď, jdeme pro tvý děvče. Díky. Takže to napajedlo je tady. Jo. A ke srubům vede tahle cesta. Mám řídit? Ne, řídím já. Charlotte? Robe? Mala. Jo. Podržíš to? Charlotte, Robe, kde se tu bereš? musela jsem tě vidět. Zrovna jsem jel za tebou. Omlouvám se, byla jsem tak pitomá. Ne, já jsem byl vůl. Já jsem tě neměl nechat jet. Ahoj, já jsem Mallory. Ráda tě Těší poznávám. Četl jsem knihu. Co říkáš? Je vážně výborná. Tak upřímná a krásná. A já tě miluju. Tak moc. Víc, než jsem koho miloval v životě. A chci být s tebou a zakřičím to na každýho, kdo to bude chtít slyšet. Taky tě miluju. Já vím, že jsi v Chicagu a já jsem tady, ale možná, že... Konec dobrý. Co kdybychom žili na obou místech? Je mi to fuk, pokud tam budeme spolu.
Pardon. To nic. V pořádku? Jo. Hej, lidi. No, já nerada ruším, právě jsem dostala e-mail z jiné televize. Mají zájem o tu show, ale spíš o tu původní verzi. Jako vážně? Ano. Jdu do toho, ale mám podmínku. Spoj ruce a takhle je 3 o sebe, aby o sebe třela ta dřeva. Výborně. Pokračuj v tom dál. Jak vám to jde se stanem, Charlotte? No, je to pěkně napínavý, že jo? No upřímně, Robe, nic moc. Nejde nám to. Jo, nevypadá to dobře. Mimochodem, když všechno selže, máš sirky. Hlavně je měj v suchu. No ahoj. Ahoj. Jak je? I trace circles on your back to show my love endures and will not crack. I wrote this song so you would know you do not walk alone. You do not walk. V českém znění účinkovali Zuzana Černá, Robert Jícha, Tereza Grossmanová, Jiří Valůšek, Petr Dočkal, Jana Musilová, Jiří Daniel, Hana Tomáš Priešťanská, Ladislav Běhůnek, Kateřina Jírů, Tomáš Sagher, Katarína Tlapák, Aranka Lapešová a další. Překlad Stanislav Jelínek, úprava Jaroslava Burjanová, zvuk Jiří Pochvalovský, produkce Petr Čížek, režie Aleš Zbořil. Pro Real One vyrobilo BST Audiovisual Media v roce 2023.